Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice krásy, luxusu a jiných věcí. Jak vidíte tady, můj pohled už směřuje na barevné kousky, které si brzyčko představíme. Aktuálně již najdete na www.lagabriela.cz, ale pojďme rychle na video a pojďme si ukázat, jak vypadají, když si je vezmete do ruky, kros, na rameno. No, pojďme rovnou na Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. Some better day. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should sell. Celebrate, think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no. Krása, krása, krása. Já věřím, že jste si video užili. Je to jen malá ochutnávka toho, co tady vlastně ve skutečnosti máme. A na mě už můžete vidět nejmenší z těchto kolegyní kabelek. Značka Simon Sastre od roku 1955 ve Španělsku. Ruční výroba, designováno opravdu ve Španělsku. A musím říct, že je to nádhera držet tyto veganské kousky ještě pro ty z vás, které zajímá i příběh, který je za věcmi. Takže my milujeme věci, které mají hloubku, které mají nějaký smysl, které mají nějaký příběh. A tady ten příběh je nejmenší z kabelek, kterou jsme museli vzít rovnou ve čtyřech barvičkách. A to oranžová, modrá, tady tahle ta krémová a ještě béžový odstín, který si za moment ukážeme. Něco maličko bych vám chtěla povědět o barvě. Protože většina z vás zvolí krémovou. Kdybych se měla vyjádřit přesně k té barvě, barevnosti krémové, tak je to takový ten máslový krém, který roztíráte třeba do dortu. Je to přesně ten odstín, to znamená má nádech do ovčí vlny nebo do žlutá, záleží, jak to vidíte, jak to vnímáte. Ano, tato taška se opravdu hodí úplně ke všemu. Ale vy, co nás sledujete již třetím rokem, tak věřím, že už buď takovou máte, nebo si řeknete, dobře, to je fajn, ale pojďme kombinovat, pojďme si hrát a pojďme to udělat trochu jinak, pojďme to udělat víc zábavné, ta móda je hra a já věřím, že už jste pochopili, že móda je vlastně vyjádření vašich vnitřních informací směrem ven, vaší duše, vašeho nastavení. Je to těžko takhle vyjádřit v pár větách, každopádně jde o harmonii vás uvnitř s tím, co nosíte venku. Takže jestliže vy uvnitř jste barevná, veselá, plná života, tak pojďte do toho i na ten venek a tím budete obšťastňovat okolí, ale i sami sebe. O to tady vlastně v té módě jde. Proč vždycky zabrousím ke stylu u doplňků? Doplňky nám totiž definují styl a dokážou nám podtrhnout i svou barevností nebo právě svým vzezřením to, kdo jsme. Malinká kabelka, kde se ale vejde všechno, já vřele doporučuji na takové ty vycházky městem anebo například na dovolenou, kdy toto, což je dřevěné ouško z korálku od nejmenšího po největší, takhle krásně seřazeny. Dřevo není těžké, je to odlehčené dřevo, takže se nemusíte bát, že kabelka váží půl tuny. A dá se odnímat, jak vidíte, karabinky, takže může být i minimalistická, anebo právě taková lady, když tam máme něco navíc, něco extra. Můžete nosit takhle za ouško, anebo samozřejmě, jak jste viděli, na rameno, anebo kros. Všechny možnosti jsou dovoleny, povoleny a možné. Zapínání na zip, to vás určitě zajímá, protože velmi častá otázka je právě, jestli má kabelka zapínání na zip. Jediná, která to nemá, je síťovka, v popisech je vše napsáno a my si ji za momentík ukážeme, že má zase ale stahovadlo, takže opět je bezpečná. Všechny tyto, které vidíte, tak mají to zapínání na zip. No a my už se pojďme podívat na video, na další kombinace, variace, jak ji nosit, nenosit.
Kontroverzním tématem, protože některé z vás si pamatují to, že to byla nutnost, nezbytnost. Teď je to cool, trendy, moderní, protože je vše udržitelné, vše je tak, aby neničilo přírodu. Mně přijde tento trend trošičku legrační, protože já takhle smýšlím, třeba od malička jsem takto vychovávaná a věřím, že i vy to takto máte, že zbytečně neplýtváte a nikdy jste neplýtvali. Každopádně trend plastových tašek, jako těch plastových jednorázových, je pryč a my si čím dál více pořizujeme něco na nákup nebo i takhle běžně do města. Dokážu si představit ležérní typy nebo avantgardní typy žen, které si vezmou takovouto tašku síťovanou a budou vypadat prostě famózně. Můžete nosit v ruce, je to ta délka, kdy nebudete ještě táhnout po zemi tu tašku, anebo samozřejmě takhle trendy na rameno. Je to tady fakt vypracované tak, aby to na tom rameni drželo, takže neklouže. No a já vám chci právě ukázat ta vnitřní část, že skutečně, teďka mám pytlíček, ale je tam zdrhovadlo, dá se ten pytlíček úplně utáhnout a je připojen k té hlavní tašce. Tady na takovéhle nitky, to můžete oddělat a odpojit, vyprat a tak dále, nebo kdybyste chtěli používat jenom tu venkovní síťovku, aby vše, co máte uvnitř, šlo vidět, i to je možné. Takže síťovky ve dvou barvičkách, buď tato krémová, anebo teď se dostávám k té béžové. Je to taková ta přírodní, nádherná barva. Takže za mě skvosty, krása, čistota, jednoduchost. Je to o vás. Těch tvarů je tady dohromady vlastně 4 tvary ve 4 různých barvečkách, různě nakombinovány. Lady taška s dřevěnými oušky, tak to zase zipík. Můžete nosit v ruce nebo na rameni, je to o vás. Má takový velmi zajímavý tvar do takového půlkruhu. A nebo teda taška, která je podle mě taková až do města úplně běžná, může nahradit vaši běžnou kabelku do práce, protože má popruh opravdu jenom takto na rameno. Opět ty korálky dřevěné, ale tentokrát tón do tónu, takže tam nejsou kontrastní, ale jsou probarveny do tónu. A taška má velmi hezký tvar, který je jakoby v tom trendy banánku mírně. Takže je to prostě něco jiného. Ona i vyplněná potom vypadá velice hezky, takže to je náš miláček tohoto jara, tím otvíráme úplně tu jarní sezónu a Simo Sastre, určitě není to všechno, co pro vás máme, ale příští díl se můžete těšit, já udělám malou nápovědu, kdo z vás miluje košíky. Tak Simo Sastre vlastně začínal na tom, že z palmových listů pletli košíky, takže i košíky, i na košíky se dostane. Každopádně tyto tašky já vřele doporučuji právě, protože se dají splácnout, dají se dát do kufru a vy vyjdete a prostě můžete tu tašku mít jako vaši druhou, že třeba máte jednu kabelku na rameni koženou a tu druhou máte takovouto rafinovaně krásnou. No a my už pojďme na další video a půjdeme ještě na věci, které jsou tady za mnou, protože jich tam spousty a spousty. A ještě se vrátíme a povíme si něco o těch barvičkách. Budeme pokračovat v barvách, protože věřím, že třeba oranžová pro vás může být malinkatý oříšek. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need. Já věřím, že si videa užíváte, že vidíte kousky v pohybu, že je vidíte na denním světle, což je výborné, protože denní světlo nám ukazuje největší pravděpodobnost barev, které jsou. To umělé světlo může trošku zakřivovat odstíny a proto já doporučuji vždy shlédnout ty videa, protože i focení může trošičku zalomit třeba ten odstín a nemusí být ten pravý pro vás. Takže neváhejte nás samozřejmě kontaktovat, my vám z 90% na vše odpovídáme a opravdu s vámi komunikujeme, jak jenom můžeme, jak je v našich silách. Pojďme na ty barvičky. Říkali jsme si, že ta béžová je taková základní, ano, ta patří mezi základové, ať už si vyberete ten máslovější odstín nebo ten béžový. Co ale modrá a oranžová, zbláznili jsme se, nebo proč je tady máme? A já vám to řeknu úplně jednoduše. Kdo nosí džínovinu? Modrá, výborná volba. Další variací je potom kombinovat džínovinu, respektive tu modrou s béžovou. Tady máme takhle udělaný panel schválně, abyste si to dokázali představit. Takže když dáme vlastně tu kabelku v modré k té béžové, je to také velmi hezká harmonická kombinace, zvlášť když ta modrá není tak výrazně modrá, ale je taková opravdu denimová. Takže pak, když budete různě variovat, kombinovat, tak ta modrá pro milovnice džínů, denimových bundiček, denimu nebo těch béžových tónů, jako když najdete, prostě je to krásná kombinace. Oranžová je takový ten akcent, takové to podtržítko pod tím módním kouskem. Takže když třeba máte ráda oranžovou, ale nemůžete jí nosit u obličeje, to jsem třeba případ já. Já nemůžu mít oranžovou obličeje, ale mám ráda oranžovou a ráda ji kombinuji různě. Takže můžete si pohrát právě tak, že si třeba k béžové vezmete právě oranžovou kabelku. Já to takhle ještě jenom ukážu, že opravdu, když ještě jsou tam vlastně ty dřevěné akcenty v podobě té rukojeti v tom odstínu, tak se nám to nádherně harmonicky propojí a bude to prostě tak. Samozřejmě krásně to vypadá i k této zlatavé, takže je to čistě o vás. K bílé bude krásná oranžová, k černé jako akcent do kombinace, k modré jako protipol na barevném kruhu a tak dále. Takže těch možností je spousta. Kdo miluje zelenou, tak ví, že oranžová ji nádherně doplní. Takové ty třeba i kaky odstíny, ne úplně zářivé, ale ty kaky odstíny. No a ty z vás, které vědí, co se nosí, tak vědí, že oranžová se nosí pink letos, takže můžete si vzít pink šaty a na to prostě oranžovou kabelku. I tak to bude v pořádku. Takže ta móda je hra, je to hravost a vy rozehrejte tu hru, kterýmkoliv směrem chcete. Každopádně už se konečně nebojte, já myslím, že už je čas se do toho prostě vrhnout naplno a jít tou cestou, která vás samozřejmě přitahuje, na kterou teď aktuálně máte nastavenou tu energii. No a já už odkládám tašku, kterou tady přidám do té rodinky. A něco si povíme malečko o těch věcech, protože jsou důležité, je důležité to vidět, je důležité vědět, co s tím máte potom dělat, pro koho je to vhodné, není to vhodné. A já už rovnou beru kalhoty značky Parami. Kalhoty značky Parami Silnem, kde je tak krásně nakombinovaný právě len, viskoza a kapka polyesteru pro menší mačkavost, jenom abyste věděli, proč se to tam dává. Tak za mě tyto kalhoty, ať už si vyberete béžovou, která má bílý podtón, a nebo právě takovou tu šedou s kapkou zelenkavé, takovou tu šedou se zelenkavým podtónem, tak uděláte dobře, protože my víme, že skvěle sedí, prostě jsou dlouhé, prodloužené, takže ty z vás, které jsou menší, no, buď budete muset mít nějaký podpatek, anebo si musíte nechat zkrátit, to už víme, takže zase ženy, které mají dlouhé nohy, tak určitě po těchto sáhněte. Vzadu zadní partie gumička, vepředu pevná, takže vypadají jako kalhoty, místo na opasek, můžete z toho udělat záležitost
která je velmi, velmi sofistikovaná. Když jsme u opasků, tak u nás na webu najdete samozřejmě kožené opasky a já jsem si oblíbila velmi tyhle ty tenké. A pak ještě ty tenčí, které máme v nabídce. Já úplně zbožňuju. Ženy, to dáte do džínu a uděláte z toho úplně jiný model. Všimněte si, že když mám na sobě denim, často mívám opasek právě proto, aby jsme ho trošičku povznesli, aby jsme tu linku podtrhli, aby jsme nějak sformovali tu postavu. Miluji na parami tyhle ty detaily, které prostě oni mají, takže tady takový jako lísteček. Jsou krásně propracované a je to taková ta základní střední modrá, typ Mira. Takže kdo má doma Mira kalhoty v té světlounce bledě modré, tak ty už bohužel na skladech nejsou, už opravdu do prodej posledních kousků a konec. A nahrazujeme tady střední modrou, kdo by měl chuť právě kombinovat třeba s tou oranžovou. Tady vidíte, jak nádherně to vypadá. Když už jsem u denimu, tak ještě představíme novou barvičku. Parami opět Bobby. Bobby jsou džíny, které si oblíbily ženy u nás, jak na obchodě, tak vy na e-shopu. Milujete, my je stále doplňujeme, jakmile ale už skladové zásoby zmizí, tak už není z čeho, takže podotýkám, že pozor, takové ty, co jsou roztrhané, tak těch už je pár posledních kousků a tak dále, už tam taky mizí a nahrazují je tady tyhle ty vytenčené, takové výjemněné, zase opět střední modrá, trošičku s takovým letním šedým podtónem, nádherný střih. A opět prosím, zopakuji, když byste chtěli něco vidět o džínech, tak si určitě pusťte džínové speciály, které jsem nahrála, protože já jsem dlouhou dobu dělala v Levisu a miluji džíny, ráda je prodávám. Méně je nosím, ale ráda je prodávám a ráda pro vás vybírám ty, aby seděly, aby vypadaly skvěle a berte si o číslo menší, vždycky. Vždycky si tam musíte dát tak maximálně k pasu jeden prst. Jakmile tam dáte takhle ruku celou a roztáhnete džíny, oni vám povolí a takhle vám pak spadnou. Takže dbejte na to, ať ty džíny, zvlášť když jsou takové ty jemnější, tak ať vás opravdu jako trošičku víc obepnou než míň. Takže to je jenom takový malý tip, samozřejmě nepoužívat a vyváž, ale to ode mě uslyšíte docela často právě u věcí s elastanem. Pojďme rovnou na video a zaměříme se na nádhernou kolekci značky Esquala. Living life, every day, late at night, not okay, all I want. And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. A jsme u topu, o kterém jsem mluvila. Miluji ho, protože je skvělý. Detail na ramena, takže veškerá pozornost kolem jdoucích jde na ramena. Všechny hrušky, všechny ženy, co si myslí, že mají zadečky, prosím vás, to jsou vaše fígle, které kdo nepoužívá, tak dělá chybu. Jedním z fíglů je úsměv a upravenost. Když jste upravená a usmíváte se, vždy se vám lidé budou dívat do obličeje a ne tam, kam třeba nechcete nebo si myslíte, že by se lidé dívat neměli. Takže stačí i výraznější náušnice a nebo právě náušnice plus tady tyhle efekty. A najednou veškerá pozornost jde k obličeji.
Já ho tady teda mám ve dvou barvách, vím, že ještě navíc na www.lagabriela.cz v bílé. No a vy si už můžete užívat tu krásu z barviček, ať už je tu růžová, zelená, anebo taková ta béžová. Tak já si myslím, že neuděláte nikdy chybu, ať si vyberete jakýkoliv z těchto topů. Je to ten ryb pružný materiál, takže takové to žebro. Co je na něm skvělého je, že ono se natvaruje tak, aby vlastně vás neobeplo. Takže vidíte, že jsem teď schovala pásek, že mám na sobě S-ko 36 a já bych i volila 36, nemám ráda věci úplně, takže nemůžu dýchat. Takže vidíte, že mám pod tím ještě jako docela široký pásek a nic se nekopíruje. Takže mně se zdá, že i pro typ postavy, který má tady nahoře víc bříško, tak to bude fajn. A pak jsou skvostné topy, které opět najdete také v několika barvečkách. A to jsou tyto sknoflíčky. Vy už je znáte z loňského roku a protože oni náramně kryjou partii tady tohodle toho, já třeba osobně nemám ráda úplně vykrojené tílka, které tady tuto partii ukazují, tak tady musím říct, že to skvěle padne, skvěle to sedí a perleťové knoflíčky, jemný výstřih, jsou to materiály, které opravdu i do teplejší dní budou top. Doplní je například tyto kalhoty z odlehčené džínoviny a tady teda trendy zvony v té studené zelené. A nebo u mikrokraťásky, vysoký set, opravdu až sem je ten pás a kraťulinka z té, opravdu ta spodní část je krátká, ale je pod zadeček, nevyčihuje zadeček, je to všechno tak, aby to prostě bylo ženské a ne úplně dívčí. A jsme u nádherných kousků, které uvidíte za moment na videu. A to je halenka. Halenka z puf rukávy. Mě teda hodně baví tady toto, ta šipka, která je udělána z proužku. Je to velmi rafinované, zase perleťové knoflíčky. Taková ta ženskost a jemnost, všechno je to pohodlné. Je to vytvořené tak, abyste se mohli hýbat, aby to bylo všechno komfortní. Ze stejného materiálu pak máme udělané šaty, ať už to je zelené, a nebo například tady v růžové. Takže zase pro mě top kousek pro ženy, které jsou nižší postavy, vřele doporučuji, a nebo pro ženy, které rády třeba nosí ty prodloužené kousky, prodloužené košile na kalhoty, na legíny. Doplňte si na co chcete. Každopádně jedná se o kousek, když je žena vysoká, tak to bude mít tak, jak to mám já, to znamená dlaň nad koleno. Když je nižší, bude to mít lehce nad koleno, což je ta délka, která těm ženám sluší. Takže bravurní střih, který má trošičku spadlejší ramení šef, takže ramena jsou mírně spadlá. Můžete rolovat záložky, košilový rukav si vyhrnout, nastylovat. No a co je to fantastické, tak je, že v přední partii máte tady vazačku, takže spodní bříško si krásně zakryjeme tou vazačkou. A zadní část je udělána tak, že je dole úzká a tady se vám to vlastně takhle nařasí do té košile. Takže ještě lépe vypadá váš zadeček, protože oproti té šíři nahoře ten zadeček vypadá ještě hubenější. Je to pro ženy, které opravdu milují košile a chtějí zkusit něco trošku jiného. My jsme se zamilovali do toho střihu a najdete ho tam v proužcích v zelené a v růžové a v jednobarevných v zelené a v růžové opět. Takže ať už si vyberete to nebo to, já si myslím, že budete rádi, že máte takový kousek, který je trošku jiný, trošku zajímavý. No a my už pojďme na to video, protože právě teď si ukážeme, jak vypadají na mě.
Já věřím, že vás tento díl a tento pořad Módy bez mula baví stále. Představili jsme si Simosa z Trek Kabelky. Řekli jsme si něco o barvičkách, takže jak kombinovat barvy, nebát se těchto výrazných kámošů v šatníku, protože opravdu to jsou ti podporovatelé a kolem nich se může vytvořit právě vaše rodinka z oblečení a možná, když začnete vytahovat ty věci ze skříně, tak vás začnou napadat nové a nové výzvy a nové možnosti. Já vám děkuji. Tyto věci najdete na www.lagabriela.cz. Určitě se nezapomeňte podívat na Esqvalo a všichni, kdo jste naši zákazníci věrní, tak už jistě máte v e-mailu zprávečku, která je pro Esqvalo velmi důležitá, takže kdo tam ještě nebyl na e-mailu, tak než začnete nakupovat, tak doporučuji zkontrolovat váš e-mail. Já vám děkuji. Děkuji za to, že jste. Děkuji za každou vaši objednávku, za to, že dáváte like dolů, protože jste pečlivé a dáváte. A já vám za to velmi děkuji, protože je to krásná odezva. My se vlastně nevidíme, neslyšíme často. Někdy vezmu telefon, že jo, na prodejně v pátek. Ty z vás, které mě neznají osobně, tak vlastně se mnou ani nemluví. A tím lajkem dáváte najevo, že jste s námi, že vás to baví. No a kdo ještě neodebírá náš kanál, tak tady někdy lítá takové kolečko, tam je ta žena s těma šatama takhle a když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte a věřte, že jsme zapojeni ještě do jiných projektů a opravdu pro vás chystáme zajímavé věci, novinky. Akorát ten čas by potřebovalo nějak nafouknout, ale to jistě znáte i vy od vás z domova. Mějte se moc krásně, užívejte každého dne, nasávejte vzduch plný jara, vůní, krásy, ženskosti, měkkosti, jemnosti, výzev. A já se budu těšit opět příští čtvrtek v 18.00. YouTube Móda bez mula s La Gabrielou. Naschledanou.